Zavři tu hubu, nebo ti tam vlítne mucha. Hop. Eli, stavej. Hop. No postav se. Eli. První postavení oficiálně, no. Bojuj. A. Hop. Hop. Hopla. To nic. Má chuť. Je tam mančičák? No, tmavý to bude, to fakt není světlo. Eli, hopla. Šup, tak. A stávat. Ona chce to lisovat. Eli, hop. Ovšem pozor, a už to stojí. Ura, ale první. Eli, ať si nevyrazíš zuby, které ještě nemáš. Co je dneska? 18. března? Myslím. Aha, či. 18. března. První postavení. Já nevím, co by tomu řekla paní doktorka jako Eli. Tak ona si zvede snad sama, ne? Vyvedou nohy, ona si vykřape ty zuby, které nemá. Tak postavíme se za pomoci dásní, že? Juuu. První. Kdo je tady první dneska? Eli. A už si sedni, už tě budou bolet noženky. Já už budu chodit, zítra řekni. Já už budu chodit. Už si sedni. Udělej háči už. Bum. Tak já myslím, že jsme to akorát tu postýlku vymakli. No. Nebýt toho dnešního karambolu, tak jsme furt klidní. A už udělej háči, budeš unavenkaná. Chutná ti ta postýlka, je moc dobrá. Kdo se to zase postavil? Kdo to zase stojí tady? No počkej, ale drž se oboma rukama, jo, brouku ještě. Potřebuju, já už budu chodit, řekni. Já už budu Drž chodit. se oboma rukama. Pankáčka. No víš to se Bože můj, Eleno. Ty nemáš ještě ani 8 měsíců. Sedni si. Sedni si nebo mě naštveš. Ježišmarja, už si sedni. Tak. Vykuk. No ještě nemá ani zuby, už bude chodit. Ale to není zdravý. To by určitě paní doktorka nám řekla, že tě nesmíme nechat. Takže už to necháme, jo? Jak nechat? Tak to dělá snad sama, ne? To nedělá, že někdo tady staví. Se cvičí pomalu prostě. No, už to vypíní.